Jeszcze Mateo. Pójdź, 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 pójdź. Drugi strzep. No. No i po strzechu. Krasawe Zizi. To je nový kluci. Povídou všechno. Výstup, výstup, Dobra, dziwicie się. Dobra,
Já taky 12, mě to nezajímá. Já to bylo, vole. Bylo jedna. A on je. Hrajem, hrajem. Dobře, on dá. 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 Přijdi jste na baloně. Pojďte zpátky, ale to. Na to se dívám po mnohu. Tam pojď po zlý. Hej, hej, hej. On zase zaspal, teď kurva. Co myslíš? Co? Co se děje? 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 Hodíš si přední horoče, přidržíš si ho, vole, a to není faul. Máš ho? Zára už! Ty vůbec! To pomalý, když se blbě. Pido! Pido! Zajímavý zápas. Vím! Ty vole!